Ježíčka se mu zdá nakřivo, to pořád je moc dobré, protože s celým kostelem to vypadalo hodně zle. A tehdy to byla iniciativa právě Ostravanů a dvou dam, kdy ty Eibenové a Ivety Eulerové, které spustili velikou kampaň za záchranu toho kostela. Kampaň, kdy vlastně popisovali trošku i přímo biskupství, které si postavilo rezidenci přímo proti kostelu, aby vidělo dobře, jak ten kostel postupně padá. Nicméně, jak vidíte, dopadlo to dobře. Tak, my tady tuhle první zastávku využijeme taky prvnímu čtení. Více než před rokem zemřel jeden z nejvýznamnějších současných ostravských spisovatelů Jan Balabán. On se tehdy do té akce za záchranu kostela také zapojil. On sám byl člověk, který měl víře velice blízko, víře protestantské, ale teď je to kostel katolický, velmi se také v té věci angažoval. Tak, já bych poprosil pana Josefa Kalužu, jestli ho tady dobrý den. My za chvilku půjdeme kolem jeho domovské. Josef, pan má ještě mluvám teda, pan Josef Kaluža je herec Ostravského divadla Arena, za chvilku pro ty, co jsou zvrchlaví, takže půjdeme kolem jeho domovské scény. A pan Kaluža si vybral text Jana Balabána. Přečná. Způrný časový důvod, co tady měl zrát založené. A to bude kratší teda. Který se jmenuje Proměny. Doktor Satinský se rozhodl, že bude žít jinak. Doposud žil jako zvíře, denně pil a přejídl se bufetovou stravou. Pracoval v nemocnici jako přidavač úředníků. Styděl se za to, bál se předáka. Dříve působil ve výzkumném ústavu mikrobiologickém. Byl tak říkajíc otcem projektu dítěte ze zkumavky. Možná, že Bůh, ve kterého nevěřil, jej za to potrestal. Srazil ho na kolena, zapletl se s barmankou s výrazným sexuálním chováním a čokoládovou náplní. Zničil si rodinu, začal chlastat a usírat s hlavou na barových stolcích. Vypadl z výzkumu a posléze i od barmanky. Krabice s knihami, nějaké prádlo, oblek po otci 120 kg živé váhy a kabát tak těžký, že místo poutka používal řetízek od špuntu do vany a lopata úředníků v nemocnici. Pořád tomu nemohl uvěřit. Zatvrdil se a hledal jádro problému v kosmické filozofii. Přemýšlel o tom, co může být a on o tom neví. Jakým způsobem existuje věc, která pro něj není, poněvadž mu nevstoupila do vědomí. Chlastal a přemýšlel o tom, proč vůbec něco do vědomí vstupuje, a když něco, proč ne všechno. Nedokázal to odít do slov. Dlouho seděl na balkoně, opíral se čelem o zábradlí a mlčel. Pak řekl hm a zase mlčel. Snažil se představit... Vypadá divně, že jsem samozřejmě se nezúčastnil osvobození Ostravy v roce 1945.
Bohužel na tě vyvracel, že nějaký Sikora existoval, tak si ho teda samozřejmě... ...tomu nepotřebovali. Prosím. Ostrava na Lafetě a ostrá palba z Kalašnikova pod čepici mostu, aby v struzi v řece věděli, že přijel Fernando Arrabal a požár naproti v knihovně oznámil, že všechno už bylo napsané. Každý si stejně nosí kulku v hrudi za mrtvé z války. Ratatatatatatatata! Ostřelovač Hroch, tanku číslo 51, možná teď naposled uslyší fujaru s koločami, zvony karpatských kostelů a vrznutí dveří chlívku. A Hepjuk řadí trojku, Vaněk zaměřuje, ohňostroj na pásech, svíčky ve tváři. O, presvěta já děvo, má ti Krista Boga našeho, srdce nebesa i zemlí, ratatatata. Je počátek léta 2011 a v Ostravici pořád teče smrt. Dávky ze samopalu v psaníčkách s heroinem, zatímco tank střílí sám proti sobě. Sebevražda pancíře a město hlavou dolů, protože havířská nátura je dědičná a kulomet nadávek je naši kletbou. Do piče, kurva, zajebaná Ostrava! Na něžnosti si tady potrpí jen tulipán květinářství a nezbývá, než non-stopu čekat na ráno, na odkaliště tmy a smírčí kříže za opilou noc, na rty slunce nad přívozkou koksovnou, na Odru a Doru, na den, který zase skončí čekáním na ráno. Je 25. června, svátek všech Ivanů, kteří v 45. zahynuli v Ostravě. Ivan Jakovljevič Bandurin, 24 let. Ivan Ivanovič Torušin, 19 let. Ivan Aleksandrovič Gončar, 21 let. Ivan Spiridinovič Kubiak, 19 let. Ivan Dmitrijevič Dymčenko, 18 let. Ivan Andrejevič Kozin, 20 let. Ivan Stěpanovič Litvěnko, 19 let. Mléko na bradě a střepiny v hlavě. Pro nic, za nic. I když papírově za vlast a za Stalina. A dost možná jen kvůli půl litru, který za chvíli vypiju někde pod Haldou. Pod Haldou, do které se propadne Fernando Arrabal. A na náhrobek si rozetře šlam. A místo pohřební kutálky, blesky a ze spoda z Michálkovického nádraží ozvěny kolejnic. Dum, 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 dum. Kus po kuse, dum, kus. S přáním vykolejit madridský rychlík. Kus po kuse, dum, kus, dum, kus. Na křídlech snu, který půlnoc svařila do sochy nad schodištěm. Kus po kuse, dum, kus, dum, kus, dum, kus. Na střelách deště s vodovkovým terčem. Kus po kuse, dum, kus, dum, kus, dum, kus, dum, kus, dum, kus. Jako milost pixle s terpentínem. Jako stůlý štětec v morské modři, nad kterou vyrostla do bolesti kuželová Halda. Nejvyšší vrchol Ostravy s uškvařenou medúzou v útrobách. Děkuji. Kouřit nesmí, vstupujeme na doslova horkou a výbušnou půdu.
Když tady se podíváte za mnou, vidíte, jak nenápadně tiše a přehlednutelně zdánlivě končí důlní činnost. A všimněte si hlavně toho spodního nápisu Pozor, nebezpečí výbuchu plynu. Ano? Slyšeli jste mě vzadu? Od této chvíle už nikdo neškrtne sirkou, ano? Tak, doufám, že pokud jste taky ještě na náměstí cítili určitý pocit vzájemného ostychu, tak právě tohleto společné nebezpečí, které budeme od této chvíle podstupovat, že vás ještě víc blíží a ještě víc semkne. Budeme to potřebovat za chvilku. Všimněte si, že civilizace ubývá a přecházíme tedy do té druhé divočiny. No, na každém výletě, na každém festivalu je jedna taková atrakce, a to je čekání na hosta. No? Čeká se třeba na Karlovarském festivalu, jestli dojede příslušná hvězda. Určitě to znáte ze školních výletů, že domluvená prohlídka zámku na poslední chvíli vyřit, protože naše hlavní hvězda a náš host hlavní už je sice na cestě, ale ještě tady tak úplně není. Takže pokud si někdo chce sednout na zem a vářit se zbuděně, tak kromě kouření, dovoleno skoro všecko. Ano? Zrovna je někdo stříkačky, protože to nevypadá moc. No. Jsem jak to je děkuji. Tak, ještě jednou náš host, hlavní hvězda našeho setkání a našeho týdne, pan Ferdinand Arabal. Ještě poprosím. Jo? Dobře, tak je to líp. Je to líp, co? Máte se na to? Systématiquement traduit. J'ai traduit, moi j'ai la traduction. À la fin? Après, oui. Après, d'abord en français. D'abord en français. Native francouski. Est-ce qu'on lit une phrase après l'autre et vous traduisez? Non, je pense le texte entier. Je chante, je dis. Le texte entier, voilà, vous chantez, vous faites ce que vous voulez, et après moi je fais ce que je veux. Mais je ne sais pas chanter. Mais... Ah mais je vais m'enlever une lunette, une autre lunette. Je vais commencer. Nous sommes enlacés dans la campagne. Et bientôt nous sommes écartés de la terre. Et nous avons volé doucement sur la tête. Nous portions des couronnes de fer. La brise nous a portés d'ici de là. Et parfois nous tournions sur nous-mêmes, toujours unis, vertes. Vertigineusement. Mais le courant ne tombait pas. Quelle émotion. Ainsi, nous avons parcouru en quelques instants toutes sortes de régions. Mais qui se fait entre les siennes, ma joue contre la sienne. Et nous donc, et nous découvrons ce qui change.
Après ces ultimes convulsions, nous nous sommes revenus sur la terre. Nous avons remarqué que nos courants nous avaient baissés au front. Et que notre sang glissait. Objali jsme se v poli. Objali jsme se v poli. A zanedlouho již stoupali na zem. Pomalu jsme letěli. Na hlavě jsme nesli železné koruny. Vánek nás unášel odsud posud a občas jsme se i protáčeli kolem sebe, spojeni stále v závratě. Naše koruny ani nepadaly. A tak jsme v několika okamžicích prolétli všemožnými kraji. Moje stehna proti jejím, moje tvář proti její.
zhořím z Ruska. Jo, zajímavý, já už si budu nahaměla, tady jsem žil. Fire burst from its open mouth, its eyes glazed with a smoldering glare, its muzzle and hackles and dewlap were outlined in flickering flame. Never in the glorious room of the disordered ways were anything like sight, but all of the times. And the five barrels of this reward in his hand. The last power of the enemy. Jako je třeba člověkem umělá vytvořená sopka, na které stojíme, která uvnitř tří hoří, a která, což je vůbec často odmej páry, na které stojíme někdy kníh a je uvnitř tří až jestli se nepletu. Ano, čili to je ta druhá divočina a to je možná teda budoucnost. Šli jsme od současnosti z toho náměstí, skončili a přišli jsme tedy do možné budoucnosti tohoto města. Já vám děkuju za návštěvu. Děkuji vám za vlastně to, že jste tu vycházku vytvořili. A takový impuls k té vycházce dala katedra romanistiky a filozofické fakulty. Galerie Antiquariat Fiducia a obě dámy Mariana Tunešová a Ilona Rozehnalová. Četli pan Fernando Arabal, pan Josef Pulka, pan Ivan Motýl, pan Josef Kaluža. Pedagogický dozor dělal Libor Magdoň a důležitou roli se hrál Jarda. Děkuju vám. A teď díky
vzhledem k tomu, že se nám to trošku protáhlo, tak filmu... Tak aby jsme šli. Tak to ti hodím hubu, protože by to by se mohlo být zdokumentované. Yo creo que Luis Villarratia Corple, que puisque moi dans sa carrière de joueur d'échecs, a možná, že on vlastně
neuspěl ještě víc než já, co se třeba šachové hry týče.